náročné pro hráčské kolektivy na a Mik už byl i prvním střelcem Karviné, jakožto nováčka v novém ročníku. Adelekeho obrovská šance, ale výborný zákrok do té doby nezaměstnaného Viktora Budinského. Stále větší šanci zápasu. Probil se Raimund Mikuš a výtečně, nebezpečně hlavičkoval Adeleke Akinyemi. Černý. A ještě darmo vzal. Černý. Co z toho bude? Gól! Hlavička a vedoucí branka, kterou dává pardubický hráč Tischler. Rakouským otevírá skóre. Tady to máme Černý. Štafetový kolík převzal, darmo vzal. Znovu Černý a tady finišoval Tischler. Ještě ale další centr, Adeleke ten přiťukával a úspěšně do sítě dopravuje míč Karviná a vyrovnává gólem do šatny Jiří Bederka. A přijal tu přihrávku, tady je přihrávka Memiče, Adeleke a Bederka. Jeho střela, která mířila k tyči a já myslím, že by také skončila gólem, byla výrazně tečovaná a ten míč změnil směr. A takže Viktor Budinský... No a o tom se teď už rozhodlo, že nebude offside, takže všechno zpátky. Proč? No, tam se vracel Adeleke z offsideu, pak přiťukával Bederkovi, ale video rozhodčí Marek Radina a Jiří Pečenka byli pozdí na hrací plochu. Zašlo za mraky a to určitě ocení fotbal. Teď ale přihrávka, která směřovala od pardubických hráčů k Adelekemu, ten ale trefuje jenom tyč. Obrovská šance v 52. minutě. Velmi pohyblivý, je vepředu všude. Tady dostal přihrávku jakoby za obranu, ale od pardubické obrany, ale potvrzuje zatím, že není gólový. Ano, tu přihrávku mu poslal samozřejmě nechtěně Jakub Matoušek, takže ta akce mohla pokračovat. Pikul. No, zajímavý míč na Matouška. Matoušek! Obrovská možnost a krásný gól! Tak to byla super akce, pánové a dámy samozřejmě. 2-0. Trefil tyč, mohlo být vyrovnáno, ale o 3 minuty později Pardubice vedou už o 2 branky a Matoušek se tam přihnal doslova jako uragán. Ustál to, vynikající přihrávka od Pikula. Dnes oba 2 góly Pardubic nesou pečeť nejenom střelce, ale i hráčů, kteří nahrávali, Černý a Pikul. Čerstvá síla a to čerstvá síla opravdu nomen omen, je to nová posila pardubických, Ondřej Kukučka, který přišel čerstvě na hostování z pražské Sparty, kde ale pronikl jenom do Bčka. Další šance na 3-0, ta branka padá! Ještě před příchodem Kukučky pardubičtí slaví gól na 3-0, dává ho Ladislav Krobot. Tím nebylo dopřáno dát kontaktní gól, naopak přichází gól, super pojišťující, opět to skvěle zařídil neudržitelný hlavatý, kterému přiťukl nápaditě Patrák. No další, krásná v tom připravovaném střídání, celá ta slavná akce a krásná nebyla dokončena až k uzdanému gólu. Je to 0 a my se podíváme proč. Ano, hlavatý se tam nádherně prosmíkl, ale tu přihrávku dostal od Patráka do offsideu. Pak už to bylo perfektní dokončení a samozřejmě jsem mohl tentokrát Raimund Mikuš. A je to opět branková konstrukce. Už po druhé v zápase zastavila karvinské útoky. Dokonce i teď už po odpískání. Zakletá, začarovaná brána. No, perfektní. Balon se málem napíchl na tu spodnici břevna a tyče po střele Slováka Raimunda Mikuše. Mělo 2-6. Karvinští se dostanou poprvé do fáze záporného skóre, ale přece jenom ještě dávají ten čestný gólový úspěch. 4. minuta nastavení, no a málo platné, ještě tady může přijít drama. Polnila a vypadalo to, že Viktor Budinský si skutečně udrží čisté konto, ale pak přišel tenhle ten ťukes
mezi Doležalem a Halinským, no a od hlavy domácího stopera Halinského šel míč nechytatelně za záda, no možná chytatelně. A finální hvist, takže u toho rohového praporku se to skutečně dohrálo až do konce a úspěšného, radostného konce pro Pardubice.